Firma Odoreč se vydala cestou, kterou kdysi šel třeba Camillus. No to bylo všechno Tiger Sharp, patent. Tohle ten zavírák s tou výměnou čepelí. Výměna je velice jednoduchá. Tady je jakýsi button lock, který tu čepel povolí. Pak ji tam zase zasunete. Já musím dát velký pozor, protože to je opravdu, ty žiletky jsou ostrý. To je hlavní důvod toho, že jsou neskutečně ostrý ty žiletky. A pokud si jich vemete dost do zásoby, tady je zásobička slušná už v základu, tak potom o ostrý nůž nebudete mít nouzy. Stačí jenom velice jednoduše vyměnit čepel. To prioritně lovecký nůž a poslouží v podstatě jako lovecký skalpel. Já jsem si škrtnul tím ostrým jenom vonehet a kus mě odlít. Jsem se až lek té ostrosti. To je taková lepší varianta odlamovacího nože, i když odlamovací nůž má samozřejmě svoje výhody. Ty lichoběžníkové čepele jsou výborný na řezání kartonu, rozřezávání pásek a podobně. Tohle zase je klasická čepel pro zpracování zvěře. A samozřejmě spoustu jiných dalších věcí.